Nebo se něco posere hnedka v téhle první misi a budou nás muset nám přišít nový ruce a nohy a uvidíme, jestli dopadneme jako Adam Jensen. Tak jo, hoši. No jo, ty masakry, to je krásné. Trošku granátu možná. Starý dobrý, ne? Nikdo? Já si myslím. Tak, já chci nějakou svini zbešovat do bezvědomí. Kde je někdo ještě živý? Jo, mimochodem, všimněte si, že tady jsou i vojandy proti vám. Nejenom klasický mužský vojáci, ale regulérně i ženský tady můžete masakrovat, takže ty vole, to zavání zase nějakou kontroverzi, už to vidím. Už vidím ty články na TNCZ, nový díl Call of Duty. Šokujícně tam můžete, jo, a myslím, že by jim mělo jít i ostřelovat ruce a nohy, že to může být docela dost brutální tenhle díl. We're dead if we do. Trust me, we're dead if we don't. Drop them. Move forward. You're late. Your imaginary watch is fast. Nice to see you, Jacob. You too, John. You look different. You still seeing Rachel? That didn't work out. That's a pity. Mm-hmm. New blood? Gonna take care of him as good as you did me? That's not funny, man. We still set on our exfil? Charges are set. All right, good to go. Exfil in 10. Diaz, you're on babysitting duty. Let's roll. Stay close. No jo. Vsadím svůj pravou kouli, že do tohohle týmu nás zrekrutujou. Nebo něco, z nějakého důvodu, určitě se tam musíme dostat. Nebo minimálně dostaneme stejný vybavení, jako mají oni, protože... Moment, musíme se postarat o to, aby tady všichni lehnuli. Nesmíme nechat žádný svědky, samozřejmě. No jo, to o tomhle přesně mluvím, double jumpy, neviditelnost a spoustu dalších vychytávek. To bude zase radostí, jo, počkat, já mám jít vrch. Kurva fix, ale já nemám double jumpy. To je potom těžká práce, to je horší než líst do schodu. Co? Tak ale co to kurva bylo, ženská? Já tam do ní střílím a žádnej zásahovej křížek? No háje. Padá to, že tady... Některé situace nebudou úplně nejlíp vyladěný, jak se zdá. Než bych čekal cokoliv jinakšího. O, dva, je to nevypadá dobře. Vypadá jako trošku silnější střílny. A kurva fix! APCčka! Haha! Jo, tak tohle to fungovalo. Skvělý nápad, pane Hendrix. Hendrix Senpai to vyřešil. Veďte mě, prosím, sire. Já jdu vrchem. Tahle mise je momentálně ještě pěkně tmavá, takže za to se omlouvám, protože samozřejmě to je hezky noční mise, tudíž by bylo stupidní očekávat cokoliv jinačího. Jinak, poslouchejte ten klikací zvuk při nabíjení ty pistole. O, to je nádhera. Aha, to je ušní orgasmus toto. Ha, jsem vždycky byl víc na ty pistole, než na ty útočné pušky. Sválně, jestli tady bude 1911, to by bylo vtipný. A myslím si, že by s tím asi neměl být problém. Pokud tady bude kapitán Price, což nebude, bohužel, ale... Hej, každý může snít, že jo? Ano, jistě, skvělý halová. Prej, ha, snažte se držet krok, jasně, to říká kvůli tomu, že má... Jo, tyhle ty Trinity skilly a podobně. Moc pěkný ženská, no to víš, jo, vychutnej si ho tam. Krásná práce. Ale já jsem ho trefil v těch dveřích prvního, OK? Ty vole, oni okolo něj normálně tady celý tým proběhne a ten tady bez problému. Hoši, ty vole, ta umělá inteligence, ty skripty v tom, kdy oni prostě mají určený, že musí doběhnout na nějaký místo a klidně skrze nepřátele, jim to úplně upíči, podle toho, jak vám to vyjde, no to je, ty vole. To je vždycky hromada srandy, tak trošku graná, o, kurva. Co to přijelo, další APC? No, další APC, koukám na to.
jsem jeden už vyhodil do vzduchu granátama, to je super. Kruci prdel, plán B. Museli jsme rozsekat ten most, protože přijíždělo moc těch obrněných parchantů, takže je čas teďko na únikový plán B, který bude v jednom z těch zmetků, pravděpodobně. O něco takového jsem zaslech. To je vždycky věc těch Call of Duty, že oni tady furt mluví, furt kecají, tak strašně rychle to jede a vy musíte stíhat sledovat, co dělají, abyste nepřišli o ty cool scény, poslouchat ty dialogy, které oni stíhají mít, což znamená, pokud nejste úplně plynulí v angličtině a během všechny vší té střelby, to většinou musíte číst. Wow. No to mě poser, tak tohle, samozřejmě night vize, ale... Tohle je fakt dobrý. Tak jo, pozor. Potichu. Ha! Ty svíňáku a bešando hezky. A, už jsi myslel? Tak pojď. Oh! A další. Oh yeah, slyšíte mě? Já doufám, že jo. Dobrý, to už je náš. Tady je poslední. Haha, moc pomalej. No. Ty vole, tak tohle to bylo. To jsou zase. Tyhle ty scénky, to je důvod, proč... Si nikdy nemůžu odolat, ale každý rok si ten single player Call of Duty prostě musím zahrát. To je vždycky takovej prostě jednohubkovej zážitek. To hezky od půlnoci začnete, ráno to máte dohraný, ale ty vole, je to noc, která stojí za to. Wow! Ty vole, kdy už dostanu ten oblek? Vážně, kdy už prosím dostanu ten oblek? Tak, hezky pomalu ze schodů, hodný hoši, moc hodný. Tak, máme to tady všechno, munice je tady, koukám úplně všude. Má to trošku, jakoby, má to facelift, co se týče toho menu, co se týče zadání těch úkolů, těch titulků, samozřejmě i počtu munice a podobně. Well, fuckerino. Co to kurva je? Tam je nějaký mech. Co to do hajzlu je? Do prdele! To jsou roboti! O ty vole, ježišmarja, to je celá výrobní linka těch zmrdů. O ne, musíme dovnitř. Tohle není dobrý. To si děláš prdel. Co tohle to je? Pomsta strojů? No tak tohle, ne. Other hostages we saw. You can get them out. Not a mission priority. It may not be a mission priority, but there's still people, damn it. Or have you changed so much that you've forgotten what that feels like? All right, change of plan. Hendricks, your team will escort the minister to the extract. We'll go back and get the hostages. More robots. A už jsme tady měli první konflikt, Taylor tady, Hendrix se pohádal s Taylorem, že jsme tam nechali ty další zajatce, takže on ho obvinil z toho, že už si nepamatuje, jestli už si náhodou nepamatuje, jaký to je být člověk s těma augmentacema, který on má, Taylor. Ha, to bylo trošku nefér. Ale změna plánu, oni pro ně jdou, pro ty... Pro rukojmí, takže snad... A ježíš, co to kurva. No jo, to by nebylo Call of Duty, kdyby tady nebyla... No samozřejmě, nějaká pasáž, kdy jedete po skriptované cestě a kosíte všechno okolo. Ha!
Hendrik si kurva, ty se mi líbíš, chlape. Ten nejlepší velitel, jakého jsem si mohl přát. Nice fucking shooting. I když dobře, nemá to na vůdce, to je pravda. You look like hammered shit, man. Však v pohodě, máme času dost. Ale co to kurva je za boty? S těmahle robotama jako není zrovna moc rozumná řeč. Jedna věc jsou ty vole augmentace. Ale druhá věc je, když tady regulérně proti nám vypochoduje armáda posraných robotů. To vypadá cool. To vypadá hodně zajímavě. Musíme běžet tohle, ne, musíme jít rovnou do tohle bodu, protože kurva fix tady těch sviní je moc a já už nemám svůj lehký kulomet. Já to musím bránit, my s tím neletíme. Kurva fix, tam co se dá dělá. Už si jdou pro ministra, dobře, OK, ne, že by mě sralo, že já nejedu, vůbec ne, já se tady dole mám. No to mě poser. Já jsem to sice čekal, že je celkem jasný, že budu muset dostat ty augmentace. A úplně klišé postup, jak dost scénaristická berlička, aby hlavní hrdina, který je normálně lidský, aby dostal ty augmentace, je to, že ho přivedete do stavu, kdy má málem umřít a pak mu je dáte. To je úplně to samé jako Human Revolution, kdy Adam Jensen si I never asked for this. On si o to nikdy neřekl. Ale byl tam vlastně na pokraji smrti při bránění těch Serif Industries před těma teroristama, takže mu ty augmentace museli udělat, aby to vůbec přežila. Do píče, jak mu normálně urval tu ruku! No, samozřejmě, Call of Duty musí mít vždycky svoje over the top momenty a tohle byla teprve první mise do hajzlu. Tak, máme tady nějaký XP a podobně, ty jsou asi teda, řekl bych, čistě do single playeru, jo, vypadá to, že jo. OK, a samozřejmě potom i možná na kudu, teďko se nám odemknula spousta věcí, fabrication kit a takhle. Já už mám rozehraný multiplayer, mám tam odemknutý nějaký věci, takže tohleto se dává jakožto mission score, kde tady levelujete a budete si potom
vybavovat teda ty svoje augmentace a kupovat nový doplňky a samozřejmě zbraně a takhle. OK, proč ne?